Dámy a pánové, já jsem Delta Potržítko Real 13 a dneska vám ukážu mé letiště, něco o něm popíšu a nebudu to zdržovat a rovnou se na to vyhrneme. První zajímavost na mém letišti je 8 letadel. Tamhle je jedno, tamhle je druhý, tamhle vzadu je třetí, čtvrtý, pátý, sedmý a osmý. Na mém letišti je 8 letadel. A něco asi vás zajímá, jaké aerolinky tady jsou. Jo, máš tady 8 letadel, jich málo, jo. A jaké aerolinky to asi jsou? První aerolinku tady máme Airbus A380 Emirates. Nádherné letadlo, jo. Krásné, není jako... Mně se třeba osobně líbí. Jo, třeba takovýhle pohled. A to právě jede na runway a bude zletávat. Tady máme Boeing 787-800 Lufthansa a ta jede z dráhy, protože přistála, tak jede do gateu A5. Další tady máme Deltu Boeing 737-800, myslím, a ta taky přistála a taky jede z dráhy. British Airways Boeing 747-400, jo, to tady je na gateu A2 a momentálně by mělo za chvilku pushbackovat na dráhu 24. Je tady Ryanair Boeing 737-800 taky. A to teď přijelo a vlastně vykládá, nebo chápem se, cestující. Poslední tady máme KLM Boeing 747-800 asi KLM. A to nakládá už jídlo a bude se taky připravovat. Máme Airbus A380 bez aerolinky. Vše. Nějaká zajímavost, co bych vám mohl říct, asi nevím, jestli to někoho bude zajímat, ale třeba koho to zajímá, koho ne. Tohle letiště, tak jsem stavěl, nebo prostě vyráběl tu jakoby papíru, tak jsem dělal asi půl hodiny, protože to z papíru mi trvalo třeba 30 minut a ta ATC věž tak mi mohla trvat třeba 15 minut, to fakt jako bylo rychlý, na tom nebylo nic, co by mi trvalo. A já se fakt strašně omlouvám, ale komu se nelíbí pásky, co tu jsou, já za to fakt nemůžu, ale já jinou neměl, takže já jsem to musel takhle dělat. To jo. Izolepistý, jako celkem hnusný. Ale hele, mně se to líbí, nejlepší to není, ale můžu natáčet videa, můžu. Takže já bych pro tohle video to ukončil a nezapomeňte dát like a odběr, komentář můžete napsat, jestli chcete ještě nějaký takovýhle videa nebo tak. A já se těším u dalšího videa. Čau!